Jak už to tak bývá, ještě před uvedením novinek společnosti Samsung bylo na internetu mnoho úniků, které například odhalily nová sluchátka. No a zlí jazykové si z těchto sluchátek dělali srandu, že jsou naprosto evidentně inspirovaná Apple AirPods. Po tom, co jsem tato sluchátka mohl sám vidět, bych ale řekl, že nejsou jen inspirovaná Apple AirPods, ale částečně okopírovala také společnost Nothing. Pojďme se na ně podívat. Galaxy Buds 3 přichází ve dvou vyhotoveních a potěší ty, kteří preferují klasické pecky, ale také ty, kteří mají naopak raději špunty. To jsou tedy Galaxy Buds 3 Pro. Sluchátka zajmou zvýšenou odolností IP57. No a pokud nemáte přehled v tom, co tato číselka znamenají, tak vězte, že je tam relativně velká odolnost vůči prachu a stejně tak i vysoká odolnost vůči vodě. Čísílko 7 konkrétně znamená, že sluchátka můžete dokonce i ponořit pod vodu a nic se jim nestane. Takže pokud by vám náhodou vypadla během nějakého intenzivního sportování někde venku na poli do bahna, tak je vlastně můžete vzít a můžete je klidně opláchnout a nemusíte nic dalšího řešit. Za vyšší odolnost tedy musím určitě pochválit. No a nyní už se pojďme podívat na to, o čem se tolik mluvilo. A jsou to samozřejmě nožičky. Pokud si vzpomenete, tak první Galaxy Buds byla vlastně sluchátka, která neměla žádné nožičky. Vlastně až doposud žádná ta samsungovská sluchátka neměla žádné nožičky. Ale naopak měla ploutvičky. Mimochodem, všímáte si, jak je srandovní používání tady těchto termínů. Ale ploutvičky už dávno zmizely, no a nahradili je tady ty štopky nebo ty nožičky a Samsung tvrdí, že je to čistě z toho důvodu, aby mohl nabídnout vyšší kvalitu zvuku, protože může lépe v té konstrukci těch sluchátek rozmístit jednotlivé komponenty, může tam například vsadit i větší a kvalitnější měnič, no a ten výsledek by měl být zkrátka lepší kvalita zvuku, ať už co se týče poslechu, ale také volání, protože pochopitelně může umístit ty mikrofony blíže k ústům uživatele. Nový design sluchátek se mně osobně poměrně líbí. Musím říct, že proti nožičkám absolutně nic nemám. A samozřejmě to znamená třeba i to, že když si sluchátka budete nandávat nebo vytahovat z uší, tak je větší šance, že vám právě nevypadnou z ruky, protože je máte za co chytit. A jedním ze zajímavých prvků a důvodem, proč jsem zmínil, že Samsung neokopíroval jenom Apple, ale také Nothing, je poté svítící LED pásek na boční straně, protože jak asi víte, tak právě společnost Nothing v poslední době je zase hodně propagátorem těch svítících LED prvků, ať už na zádech telefonů, nebo třeba i u jejich sluchátek. Stejně tak, co se týče průhledného pouzdra. Takže Galaxy Buds 3 Pro, je to něco exkluzivního pouze pro ně, disponují těmito svítícími prvky, které využijete třeba ve chvíli, kdy sluchátka budete hledat. V takovém případě si teda myslím osobně, že je praktičtější zkrátka ta sluchátka jenom prozvonit, ale dejme tomu, že v nějakém temném pokoji je můžete vyhledat i pomocí toho blikání, toho LED pásku. No ale také můžete osilňovat své okolí, například třeba v posilovně, tím, že budete mít svítící sluchátka. Takže to je jedna taková další designová věc. Mimochodem, každé z těch sluchátek je ještě, dá se říct, barevně odlišené. Na spodní straně najdete jinou barvičku a poté vlastně i v tom samotném pouzdru vidíte dvě ty různé barvy. Takže se vám určitě nestane, že byste třeba pravé sluchátko zkoušeli dávat do slotu pro levé sluchátko a tak podobně. Jak už jsem několikrát zmiňoval, tak vyšší by měla být i kvalita poslechu, no a Samsung tohoto chce konkrétně docílit tím, že ta sluchátka v reálném čase dokážou analyzovat okolní ruch, ale také dokáží analyzovat vlastně kvalitu zvuku z toho zdroje, ke kterému jsou připojená. Takže typicky telefonu podle toho upravují nastavení, tak aby všechno znělo co nejlépe. Stejně tak, pokud jste třeba, řekněme, více nedoslýchaví na jedno ucho, tak tato sluchátka dokáží rovněž zanalyzovat, respektive si to dokážete nastavit pomocí aplikace, no a poté řekněme, že třeba na pravé straně to sluchátko může být trošku hlasitější než na levé straně, tak abyste všechno slyšeli co nejlépe. K vysoké kvalitě přenosu zvuku má rovněž do pomoci nový kodek, který se nazývá SSC UHQ,
Je to kodek, který vlastně funguje v 24 bity pracuje a 96 kHz, takže by měl být, řekněme, vysoce kvalitní. No a asi nemusím ani tady říkat, uvádět, že tento kodek vám bude fungovat pouze když budete mít tato sluchátka propojená se Samsung zařízením, takže pokud máte telefon jiné značky, tak je vám, řekněme, v celku k ničemu. Každopádně u těch Galaxy Buds 3 Pro, k ním se vztahuje i tento kodek, máme ještě duální zesilovač a pracují na frekvenci 40 kHz, takže vlastně je tam vyšší rozptyl té citlivosti, řekněme, nejen těch klasických 20 kHz, jak je tomu běžné. V rámci kratičkých dojmů jsme sluchátka zkoušeli také přímo na vlastní uši a podělíme se s vámi tedy o zkušenost, že ta sluchátka jsou komfortní, ať už se jedná o Galaxy Buds 3 Pro, tedy špuntová sluchátka, nebo pecková Galaxy Buds 3. Ale samozřejmě zejména u těch peckových sluchátek vždycky hodně záleží konkrétně na tvaru vašeho ucha. No a pojďme se podívat na to, nakolik si je Samsung cení. Tak u Galaxy Buds 3 Pro si připravte 6199 korun, u Galaxy Buds 3 si poté připravte 4499 korun. Samsung se vám nicméně pokusí osladit tady tuto nabídku ještě tím, že vám ke sluchátkům přidá pouzdro v hodnotě 1200 korun zdarma, takže to máte i nějakou dodatečnou ochranu, aby se třeba nepoškrábala ta průhledná část toho ochranného pouzdra, což se podle mě jinak může dost dobře stát. U Mobil pohotovosti předobjednáte nové Galaxy Buds 3 a Buds 3 Pro se speciální slevou 800 korun za napsání recenze a dodatečnou slevou pro studenty. Předobjednávejte už teď na mp.cz s dárkem navíc. Takže tohle byl takový souhrn informací o těchto kontroverzních sluchátkách. Podle mě teda osobně ale vypadají dobře. Osobně, jak už jsem říkal, nemám nic proti nožičkám. AirPody se mi líbí, takže proč ne? A určitě je to i praktické v tom, že zkrátka máte aspoň za co držet. Díky za pozornost. Pokud se vám video líbilo, určitě koukněte také na video o Galaxy Z Flipu 6, Galaxy Z Foldu 6, nových chytrých hodinkách Galaxy Watch 7 a Galaxy Watch Ultra nebo chytrém prstenu Galaxy Ring. Ještě jednou díky, mějte se krásně a zatím ahoj. We'll be right back.